Ahoj, já vás všechny vítám u dnešního videa a v dnešním videu se podíváme, jak na trvalou na řasy sama doma. Já když jsem sdílela na Instagramu, že se sama doma dělám trvalou na řasy a natáčím si je, tak to vzbudilo docela ohlas a psali jste si, že byste rádi viděli video. Já jsem se vás teda i ptala, jestli by vás tohle téma zajímalo. A opravdu hodně z vás mi psalo, že jo, že byste to chtěli taky vyzkoušet. Já teda musím říct, že moje řasy nejsou nějak extrémně dlouhý, jsou strašně rovný. Takže já když si dám řasenku, tak prostě skoro nic není vidět, protože ty řasy mají blbej úhel, rostou mi dolů, do oka nebo opravdu úplně rovně, takže musím natáčet kulmou na řasy. Samozřejmě to je i důvod, proč si poměrně často řasy lepím třeba na nějakou akci, protože mi to třeba nevydrží celý den natočení a chci ty řasy mít hezký celou dobu. No ale teďko v létě, komu by se chtělo nějak víc líčit, nebo prostě natáčet řasy, lepit si řasy. Samozřejmě se mi nechce, takže jsem pátrala po variantách, jak bych mohla mít ty řasy natočené, jak by mi vydržely, aby to oko bylo otevřené, aby působilo větší a prostě abych s tím byla spokojená. No a samozřejmě jsem to studovala strašnou dobu na internetu, hledala jsem i třeba salony tady v okolí, kde by mi tady ty trvalou na řasy udělali. Bohužel paní, která je ověřená a která to dělá hezky, tak má volno snad až září. No a nechtěla jsem riskovat někoho, kdo třeba není tak šikovnej, protože přeci jenom jde o oči, takže opravdu volte uvážlivě a pokud někam půjdete, tak dejte na reference. Jinak ještě bych měla asi úplně z začátku varovat všechny, kdo to chtějí vyzkoušet doma. Prosím vás, je to samozřejmě chemický proces, nesmí se to dostat za žádnou cenu do oka, takže pokud třeba nejste tak precizní v líčení, pokud si neumíte dobře udělat linku, pokud se vám klepe ruka, nebo nejste si opravdu na 100% jistý v kramflecích, tak to neskoušejte. Fakt jako neskoušejte to, ať se vám něco nestane, ať se vám to nedostane do oka, ať potom nemusíte třeba k doktorovi, nebo já nevím, co se může stát. Já už mám samozřejmě léta praxe s líčením, s nalepováním řas, s takovouhle detailní prací, takže jsem se toho až tolik nebála, ale fakt bych na vás chtěla apelovat, abyste to dobře rozmysleli, abyste si třeba něco neudělali, protože jde o oči a je to opravdu docela závažná věc. Tak, jinak co se týká už tý samotný trvalý na řasy, tak já jsem tady hledala, která by byla nejlepší pro to domácí použití. Hledala jsem na internetu, hledala jsem samozřejmě u Američanek, zahraničních blogerek a docela hodně z nich používá tuhletu Wave. Je to nějaká firma Biotouch, která to vyrábí, píšou tady Made in USA. Uvnitř to teda vypadá takto. Je tam tedy několik vodiček, je tam lepidlo na řasy, jsou tam tedy natáčky na ty řasy. Úplně první věc, kterou musíte udělat, než tedy začnete ty řasy natáčet, tak je zjistit, jakou máte velikost těch natáček. To je strašně důležitý, protože já prvně, když jsem to zkoušela, tak jsem zvolila tu střední velikost, ale vzhledem k tomu, že ty moje řasy nejsou zase tak úplně dlouhý, ani nemám nějak úplně velký oko, tak to opravdu bylo takový, že ty řasy nebyly dostatečně natočený a nebyla jsem s tím úplně spokojená. Já jsem to tam teda taky nechala krátký čas, protože jsem měla strach. Takže jsem udělala ještě druhý kolo, abych to vyzkoušela, to jsem potom zvolila úplně tu nejmenší natáčku na řasy a nechala jsem to tam díl a potom teda výsledek, jak vidíte, tak podle mýho názoru je úplně super. Takže krok číslo jedna, volba velikosti natáčky, ten je jasný. Ty natáčky jsou takovýhle jakoby silikonový gumový proužky, který tedy si nalepíte na víčko. Horní to víčko musí být odmaštěný, musíte mít odmaštěný řasy, aby to samozřejmě drželo. Musíte to nalepit co nejblíž k těm vlastním řasám, aby se vám to hezky natočilo. Co se týká lepidla, tak lepidlo samozřejmě tady je nějaký, ale já teda jsem se trošku bála, protože na ty lepidla může být často alergie, takže já jsem zvolila osvědčenou variantu, kterou mám já a kterou vám můžu doporučit, a to je Ardell Lash Grip lepidlo na umělý řasy a nebo Duo Brush on Lash Adhesive. Obě dvě jsou naprosto skvělý, používám je na lepení umělých řas, nemám na ně žádnou alergii, takže jsem šla tady do těch. Tak, vy tedy zvolíte velikost té natáčky, zastřihnete si ji podle toho, jak máte dlouhý oko, nanesete lepidlo na tu zadní stranu, přitlačíte navíčko co nejblíž k řasám a když vám to zavadne a drží, tak můžete začít nalepovat řasy. U těch řas je strašně moc důležitý, abyste je lepili na tu natáčku opravdu precizně. Když tak si vemte starý kartáček z řasenky, pořádně ty řasy rozčište a opravdu naneste tedy i na tuhle vrchní stranu té natáčky lepidlo, nechte ho malinko zavadnout.
zavadnout. No a potom si vemte buď to nějaký párátko nebo nějakou prostě tyčinku a pořádně to tam takhle nalepujte. Ty řasy tam opravdu musí být nalepený perfektně a precizně, protože jak to nalepíte, tak vám ty řasy potom po sundání té natáčky zůstanou. Takže fakt se na tom dejte záležet. Já jsem se snažila ten proces i natočit, jo, ale vzhledem k tomu, že fakt je potřeba se na to hodně soustředit, tak jsem udělala jen pár prostřihů, nevím, jaký jsou kvalitě, když tak vám to sem do videa vložím. Ale fakt jako nechte se na to čas a klid, ať to nalepíte úplně perfektně, ať to máte hezký. Takže když máte ty řasy připevněný, musí skvěle držet, tak můžete začít nanášet roztoky. Úplně prvním tedy roztokem je číslo 1, je to Perming Solution a je to roztok, který vám ty řasy natočí. Nanášela jsem ho tady klasicky zase párátkem, kdy teda šáhnete tím párátkem do té flaštičky, nanesete na řasy. Nemusíte to nanášet úplně ke koncům, kde ty řasy jsou nejslabší, ale nanášejte to zhruba tak od 2/3 až od poloviny směrem ke kořínkům řas. Jděte co nejblíže ke kořínkům, co to jde, ale zase pozor, velký pozor, upozorňuji, nesmí se vám to dostat do oka. Ono je to docela hustý, takže to nijak do toho oka nestejká, tak to je celkem v pohodě. Ta první flaštička, ta první fáze se má nechat působit 15 až 20 minut. Pokud máte hodně rovný řasy jako já, tak já doporučuji spíš těch 20 minut. Potom si vezmete normálně buď to vatovej tamponek, anebo ještě úplně nejlíp tuhletu vatovou tyčinku. Ten roztok číslo 1 setřete a můžete nanášet roztok číslo 2, což je tenhle ten modrej, jmenuje se to neutralizer. Zase normálně klasicky nanesete párátkem, naberete párátkem a nanesete na stejnou plochu těch řas, jako jste nanášeli tu jedničku. Je to úplně jednoduchý tady tyhle ty kroky. Zase to necháte působit 10 minut v fázi číslo 2 a opět po uplynutí doby působení to celé setřete tady tou vatovou tyčinkou. Tím vlastně máte tu trvalou hotovou a můžete přejít ke kroku číslo 3, což je teda kolagenový kondicionér. To je teda tahle ta růžová flaštička. No a to je taková, jakoby řekla bych, řečí a měla by ty řasy malinko vyživit po té trvalý. Takže já jsem to nanášela zase touhle vatovou tyčinkou, opět jsem to nanesla tady na celou plochu těch řas a nechala jsem to působit zhruba 5 minut. Po tady té regeneraci řas už máte celou tu trvalou vlastně hotovou a můžete začít odstraňovat lepidlo a odstranit natáčku z toho víčka. To může být malinko problém a právě z toho důvodu je tady glue remover, čili odstraňovač lepidla, krok číslo 4. Zase nechte si na to čas a dejte se na tom záležet, protože fakt byste si mohli i některý ty řasy vytrhat. Takže zase si vemte normálně vatovou tyčinku, namočte do toho odstraňovače lepidla a pomalinko se ty řasy takhle tahejte, to lepidlo odstraňujte tak, abyste si žádnou tu řasu nepoškodili a nevytrhli. Když vidíte, že ta natáčka je uvolněná, že ty řasy jsou uvolněný, tak to můžete takhle hezky stáhnout. V podstatě ten princip stahování ty natáčky je podobný, jako když si stahujete umělý řasy. Když máte všechno takhle hezky odstraněný, tak potom ještě stáhněte zbytky toho lepidla z těch řas a zvíčka. No a jelikož ty řasy jsou samozřejmě po téhle proceduře ještě trošku vlhký, tak já doporučuji rozčesat je hřebínkem nebo nějakým zase starým kartáčkem z řasenky a osušit je. Já třeba jsem si ještě chvilku, než uschly, držela takhle nahoru, aby mi to hezky uschlo do toho tvaru. Ještě jsem četla na internetu, že by se neměly 24 hodin po tady té trvalý ty řasy namáčet, takže až se budete třeba mít obličej, tak vatovým tamponkem nebo ručníkem okolo nenamáčejte ty řasy, aby to hezky stihlo prostě zaschnout a působit, aby vám to vydrželo natočený. A taky se nedoporučuje 24 hodin tady po té trvalý tady ty řasy líčit. Potom už můžete normálně líčit, odličovat, dělat všechno. Tak já si myslím, že ten výsledek je docela super, já jsem s tím spokojená, řekla bych, že to oko se krásně otevřelo. A když se na sebe kouknu, tak si myslím, že to vypadá o 100% líp než předtím. Jinak to trvalo na řase, já jsem ještě nikdy neměla. Je to poprvé, co jsem si ji udělala, takže nevím, jaká bude výdrž. Každopádně na té krabičce píšou, že by to mělo vydržet až 3 měsíce a potom se celá ta procedura tady opakuje. Mě to celý trvalo nějakou asi hodinku, něco málo přes hodinku, protože 20 minut necháte působit, teda to Perming Solution, pak teda ten neutralizér 10 a pak 5 minut kondicionér, pak to nějak odstraňujete. Já si myslím, že nějakou hodinku a půl si na to nechte a určitě je dobrý dělat každý oko zvlášť, aby opravdu se na to mohli soustředit, abyste dobře viděli, protože když máte nalepenou tu natáčku, tak jako tím okem trošku žouráte, je to takový nepříjemný. Tak to už je pro dnešní video úplně všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Určitě mi dolů napište, jestli s trvalou na řase máte jakýkoliv zkušenosti, třeba s nějakou značkou, výrobcem, kosmetičkou a tak dále. Budu ráda, když se to sdělíme a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!